Možnost poskládat si stropní konstrukci své pomocí přilákala na workshop věnovaný tomuto tématu přibližně 20 stavebníků. Jaká doporučení na workshopu od statika Iva Petráška zazněla, se dozvíte v tomto videu. Příjemnou podívanou přeje Pavel Tesárek. Partnerem projektu své pomocí živě je společnost Wienerberger, největší výrobce cihlářských výrobků. V minulém videu jsme se věnovali rozmístěvání PLT nosníků a přípravě stropu v prvním nadzemním podlaží. Prozradili jsme si pojem vzepětí a vysvětlili, o kolik je nutné strop uprostřed místnosti před betonáží nadzvednout. V úvodu sobotního setkání představil statik ze společnosti Wienerberger Ivo Petrášek systém MIACO stropu a PLT nosníku, který si na stavbě snadno poskládáte své pomocí a po následné betonáži získáte pevný monolitický strop. Své pomocní stavebníci využili přítomnosti odborníka a hned v úvodu kladli dotazy na postup realizace MIACO stropu. Jedním z dotazů bylo zjištění, zda musí být nosníky před ukládáním na zdivo předem podepřeny. My udáváme, že ty stropy musí být podepřeny předem, to znamená, měli byste tam ty podpory mít připravený. Je to určitě bezpečnější, samozřejmě možná někdy uvidíte, že to lidi nepodpírají. Myslím si, že tak do 3 metrů opatrně, když člověk bude pracovat opatrně, nebude pod tím chodit a hlavně potom chodit, něco na to nakládat, takže do těch 3 metrů by ty trámečky se asi položit daly pro zjednodušení bez těch podpor, ale každopádně se ty trámečky nesmí nijak v tu chvíli zatěžovat. Optimální stav je mít už všecko vyzděný a připravený, aby když vám přivezou ty trámečky, aby vám je rovnou na ty stěny naskládali, protože oni stejně musí mít ruku, když přijedou, jinak by to nesundali z toho kamionu. A když vám to hodí nahoru, principiálně jako to mají tadyhle vedle, to znamená naskládají se tam ty trámečky, tak už se s tím nemusíte zvedat a už se tam potom lehčeji pohybujete. Takže bych spíš doporučil, jako abyste se s tím nemuseli mordovat ze spoda a zvedat to tam, ne, že by to nešlo, ale vždycky je to zbytečný, protože oni vám to přivezou, stejně vám to složí, tak ať vám to složí rovnou na ty zdi. Existuje nějaké pravidlo či doporučení z praxe, odkud začít s rozmístěváním POT nosníků? Pokud tam máte komín nebo nějaký prostup, který musíte mít přesně tu polohu, tak začínejte od toho, aby se vám nestalo, že naskládáte celý strop a zjistíte, že 2 cm lezete do komína a jdete zase všechno rozebírat a přetahovat. Jo? Takže začínejte tam, kde ty rozměry musíte tutově dodržet, což jsou komínové výměny, po případě schodiště a takovéhle věci. Jo? A jak je to s ukládáním nosníků? Je třeba dávat pod ně nějakou izolaci nebo je mohu pokládat přímo na cihly? Optimální je dávat to na těžký asfaltový pás. Je to z toho důvodu, že vám vylepší trošku akustiku objektu, to znamená, pokud se vám přenáší hluk, dejme tomu z toho, že bude někdo mydlit tenisákem do podlahy, tak vám to jde od stropu do zdi a potom po té zdi se ten hluk šíří jakoby dolů. Takže tady tím asfaltovým pásem trošku oddělíte tu zeď, teda tu akustiku, to šíření těch zdí. A pak je to i jako z hlediska statiky, protože každý ten strop, když si představíte, že dáte prkno a na to prkno dáte doprostřed závaží, tak se vám to prkno prohne. A tím, jak se prohne, tak určitě cítíte, jak se vám začnou zvedat ty konce toho prkna. Každá konstrukce se vám prohne. Některá se prohne o centimetr, některá o milimetr, některá, já nevím, o nic moc, ale vždycky hrozí, že se to trošku natočí. A ta lepenka umožňuje to natočení, aniž by se začaly nějak omačkávat hrany těch cihel, vylamovat nebo něco takový. Takže Němci, a my už tam v našich podkladech jsem to vnutil taky, Němci tu lepenku dokonce dávají i na ten strop pod tu další zeď, aby prostě opravdu ten strop se mohl také naklánět, aby tahle ta hrana, která se zvedá, se zarypla do toho, do té lepenky nad tím a ta spodní, aby se taky jakoby zamáčkla. Takže lepší je dávat ten těžký asfaltový pás na šířku zdi.
My to máme i ukončováno vždycky teda před polystyrenovým, pokud máte zateplení polystyrenový, Němci mají všude vatu, takže ty to tam kreslí i pod to. Nyní mi jeden chemik řekl, že se může dávat ta lepenka i pod ten polystyren, protože to údajně neškodí. Já jsem měl vždycky pocit, že kde je asfalt, tak se vypařují nějaký svinstva a ty rozpustí ten polystyren a prej to není pravda. Jaké zatížení strop unese? Mohu si v patře domu udělat třeba posilovnu? Lidi volají, že mají vanu uprostřed místnosti a jako jestli to není problém. To je laická představa, ta vana neváží nic. Každý strop by měl být udělaný, pokud vám projektant nadimenzuje, že by měl po celé ploše uníst 225 kg na metr čtvereční. Jo. To by měla být po podlahách, jo. To znamená jako. Ale co je největší zatížení a to nechává lidi absolutně chladnými, je taková knihovna od podlahy až ke stropu, to je takový zatížení, že si nedovedete představit, ale přitom nikoho nenapadne se ptát, já budu mít ve prostřed místnosti knížky od podlahy až ke stropu, nevadí to, ne, to jako každému připadá přirozený a z nějakého akvária má z toho pasivní jako strašlivou hrůzu, jo. Takže pokud by se tam měly plánovaný nějaký takovýhle zatížení, tak je třeba na to myslet a pak bych to teda jakoby prohnul i ty kratší rozpětí, ale jako do těch 3 metrů si myslím, že není třeba se tím trápit. Jako. Hovořili jsme o tom, že karisítě pokládané na strop je třeba podložit, ale jakou výšku podložek máme zvolit? No, měly by být tak zhruba veprostřed vždycky toho betonu a to z toho důvodu, že my teď už píšeme, konečně jsem si to vyřval, 6 cm nad betonávky jenom. Jo. Naši soutěžitelé ty píšou, myslím, ještě furt 4 cm, jak se dělali v dobách, když se nedávaly sítě. Do 4 cm dáte jednu síť a když ji napojujete, tak máte 2 sítě přes sebe a už máte velkou hoňku dostat tu síť do toho 4 betonu. Ale tím nekončíte, protože pak máte další pruh sítě, které jede by jakoby dál. A když na to pojete nešikovně a začnete klást všechny sítě hned od kraje, tak se vám tady v jednom místě potkají 4 sítě. 4 sítě a dostaňte do 4 cm 4 sítě, jestli to dokážete, tak se před váma klaním a políbím vás, ale jako, to prostě je nereálný. Proto jsem si vnutil, že my už dáváme všude 6 cm. No a samozřejmě krytí by mělo být minimálně 15, jestliže to je v interiéru, když byste to měli třeba na balkon protažen, tam byste už měli mít krytí 20 mm. Na co si dát pozor při skládání POT nosníků? Jak postupovat při ukládání vložek? I jaká pravidla dodržet při přípravě na betonáž se účastníci workshopu dozvěděli od odborného technika společnosti Wienerberger, statika Iva Petráška. V dalším videu se podíváme na přípravu stropu před betonováním.